zdraví vás Firebit u mého dalšího videa. Tentokrát je to video, nebo je to taková informačka. Je to takový vlog, dá se. No prostě jde o to, že jak už jste si možná mohli všimnout, bude to, když budu mluvit o upload systému, mám navrženo tak, že každý týden budu vydávat v pátek ve 3 nebo ve 4 hodiny odpoledne budu vydávat jedno video a každý týden v pátek ve 3 nebo 4 hodiny odpoledne bude vycházet video a je to kvůli tomu, že jsem nestíhal třeba 2-3 videa týdně, takže jsem, nebo to napadlo i Hudia, na kterého máte v popisku videa odkaz, takže ho to napadlo, že bych nemusel vydávat tak videa častěji. Za což děkuju, Hudio, taky jsem už o tom přemýšlel, že bych dlouho, nebo že bych takhle, že bych to už nestíhal, že jsem to stíhal jen tak a můj komp není na to tak dobrý, aby stíhal renderovat rychleji, abych to všechno stihnul nahrát a uploadnout a vyrenderovat, takže za to ti děkuju, Hudio. A takže bude vycházet každý týden v pátek video. Mám teďka dost přetočeno, můžete když tak vidět někde tady, někde prostě na obrazovce uvidíte, kolik to mám přetočeno a co mám přetočeno. Takže určitě se máte na co těšit, takže určitě tam mám přidíly, no určitě tam mám 5-6 videí, takže to na ten měsíc bude a proto mám to aspoň na měsíc předtočeno. No a teďka půjdu asi natáčet další videojko, takže vy asi ještě vidět nebudete, protože tohleto videojko budu upravovat a vydám ho v pondělí asi nebo v úterý, pro vás je to, no dnes, pro mě je to asi za dva dny, je sobota, takže tak. No a chci poděkovat jednomu fanouškovi, který mi daroval tady telefon, vidět. Já teda všude říkám, že ho našel, že protože on není novej, je použitej a je rozbitej, pokud vám to tady takhle ukážu, nevím, jestli to tam uvidíte, a když ho zapnu, tak je to prostě takhle, jo, takže je to prostě, telefon je rozbitej, 2000 mě bude stát oprava, asi, teďka si nejsem jistý, možná je tisícovku, ale to si nejsem jistý, je to telefon od firmy Lenovo, takže budu velice rád, když ho nebudete nějak hejtovat v komentářích, že mi dal rozbitý telefon. Já jsem věděl, že je rozbitý, já jsem mu to i říkal, že bych se ho klidně od něj vzal, jenom teďka potřebuji na něj našetřit. A ten telefon, co mám, já mám Lenovo A536, tak nedělá zase tak kvalitní videa jako tenhle, ten dělá v HDčku zadní a ten můj nedělá ani v HDčku, takže si nechám opravit, ale nemám zatím peníze. Takže tak. Tak jo, tak já se na vás budu těšit u dalších videí. Tohle byl taková, nebo já nevím, jestli to pojmu asi informačka, to už víte určitě z názvu videa, jak se to jmenuje. Takže já vám děkuji za zhlédnutí, pokud vám toto video líbilo, nezapomeňte hodnout video lajkem, palcem nahoru. Pokud u mě nemáte odběr, tak dole pod videem je tlačítko odebírat a já se na vás budu těšit u dalších videí. Adios!